Tak jsme tady. Myslíš, že tu ještě Lorenzo pracuje? Prosím tě. Svou restauraci miluje nade vše, jasně, že to je. Furt něco. Všichni mají nějaký problém. Mohl bych si už konečně objednat? Řekl jsem, že teď nemůžu. To je jak u blbejch. Debil blbeček a tam vzadu nebudu komentovat. Sofie, Simone, co vy tady? Čau, kámo. Ahojky. No, přišli jsme se na tebe podívat. Prosím tě. Ne, vážně, co vy tady? No, už je to 10 let. Ty víš. Ježiš, už je to 10 let? To uteklo. Já se omlouvám, úplně jsem zapomněl. Mám teď toho hodně. A ještě děti. Ježiš, vůbec se neomlouvej. Já to naprosto chápu. Hodně práce. Jo, ani si nedokážeš představit, kolik toho je. Hej, tak kde mám ten steak? Dávej pozor, aby ti ten steak nepřistál na hlavě. Hajzle. Furt něco. Bože, že já s tím souhlasil. Prý nejlepší restaurace ani hovno. Hej, pokecáme potom. Můžu na záchod? Jo, jasně, kámo, víš, kde jsou. Ale zkus tam něco rozbít. Já přísahám, že tě zabiju, protože zrovna teď jsem je zrekonstruoval. Jo, kámo. To nedopadne dobře, jen upozorňuji. A kde je Tinka? Tinka... Já se na to vyseru! Teď ji můžeš slyšet. Říkám, přestaň řvát a uklid si ty hračky. Bože, tohle je fakt za trest. Sophie! Čau! Bože, já tě tak strašně moc vidím. Ani nevíš, jak moc. Já tebe taky, zlato, a vůbec ses nezměnila. To je vtip, že? Mám 2 děti na krkou a ještě restauraci. Blázinec. Ale jinak jsem v klidu. Ale holky, běžte si klidně sednout, udělejte si pohodlí a vás tu nechám, v klidu si pokecejte, určitě máte o čem kecat, klasika. A já za tebe udělám všechno práci, lásko, ať máš tady čas být s kamarádkou. Opravdu? Ty jsi láska. Já věděla, proč si ho vzít. Tak tady. Jdi tě pohlídat. Výborný. Tak to se můžu rovnou zastřelit. Já jdu. Koukám, že Lorenzo je pořád stejný. Jo, máš štěstí. Jinak bych už ho dávno zabila. Jdeme se posadit? No a jak se máš? Povídej, potřebuji už normálního dospělého člověka. Ale pořád to samé. Pracuji u táty ve firmě, abych to potom někdy převzala. Bůh ví kdy. A brácha je brácha. Ten nechce pracovat u táty. Chce něco svýho, což naprosto chápu, no. No a co Lola? Pořád se bavíte? Jo, pořád se bavíme s Lolou. Tenkrát, jak se mi omluvila, což doteď nedokážu pochopit, co se stalo, zázrak. Ale pomáhá mi, hodně mi pomáhá i ve firmě, takže je to super, jsem ráda za ní. Dobře, jsem si nemyslela, že to vydrží. Upřímně jsem si myslela, že ta mrcha ti bude dělat ze života peklo. Jako vždy. No a co ty? Koukám, že máš také hodně práce. Ty vole! Já nechápu, jak tohle zvládám. 2 děti, 2 uřvaný děti a ještě Italové, jo. A poloviční Češi. To je masakr. A ty lidi? Nekomentuju. To věřím. Ale zvládáš to skvěle. Jsi neuvěřitelná. Zasloužím si medaily. A wellness. Hlavně wellness. No a
to si nás přijela jen tak navštívit, udělat mi radost. Koukám, že tady hodně lidí zapomnělo. Už je to 10 let, co Erik odletěl do Moskvy a dneska by se měl vrátit. Oh, to už je 10 let? Ježiš, já už jsem stará. No dobře, a už jsi viděla Erika? Nebo Lea? Ne, nikoho z nich jsme neviděli. Teprve jsme přiletěli, hodili věci na hotel a hned jeli za vámi. Takže tak. Aha, to je hezky, že jsi hned myslela na mě. No a pojedeš za Erikem? Toť otázka. Erik určitě neví, že jsem přiletěla, takže musím já přijít, ale je tu menší problém. Pan Martinelli už mě od začátku nemá rád a zhoršilo se to, když jsem se rozešla s Lem. Lea to hodně zničilo a pan Martinelli byl tak trošku naštvaný. Málem mě... Jo, takže určitě tam nejsem vítaná. Nevím, co dělat. Počkej, Leo ti to neřekl? Nevím, co přesně, už dlouho se nebavíme, tak 2 roky určitě. Jasně. Právě před 2 lety byl zastřelen pan Martinelli, když se snažil zachránit Erika. Takže Leo převzal jeho funkci. Pane bože. To je hrozné. Jo. No ale to je dobře pro tebe. Aspoň ti ten mizera nebude stát v cestě. Týno. Ale jo, byl to zmetek. Jen si nedokážu představit, jak je Leovi. A když se to teď dozví ještě Erik, no, tak to není dobrý nápad, abych se tam ukázala. No, podle toho, co si pamatuju, tak v té smlouvě bylo, že hned, jak se vrátí z Moskvy, půjde sloužit Viktorovi, takže si nemyslím, že hned přijde domů. Takže bude u Viktora. To je ještě horší. To jsem nedomyslela. Děláš si to komplikované. Normálně jdi za Lem a něco spolu vymyslíte. Co? Ne, to je špatný nápad. Vždyť jsem se s ním rozešla telefonicky. To je nejhorší, co může být. Bože, Sofie, jste oba dospělí lidé a věř mi, že on zrovna nebude myslet na váš bývalý vztah, ale na to, jak vrátit zpátky svého bratra. Takže klidu. Někdy si přeju, abych byla zase puberťačka. Nechci být dospělá. Lorenzo, kámo, tak trošku jsem ti ucpal jeden záchod, ale bude to v pohodě, myslím, že pomůže zvon a bude to good. Já to když tak udělám, jen mi něco přines. Já na to sedu.